Zachránce všech, nebe, země i nás. Za tebe svou krev, dej jméno.
se domů, teď je ten čas, tak spěchej domů, do kořán svou náruč má, čeká tě Ježíš, jen on tě zná, on je ten pravý, lásku svou ti dá, tak vrať se domů, teď je ten čas. Nadevší mocí, nad proudem řek, nad modrým nebem, co nemá počátek. Nadevší slávo, co může člověk mít, ty jsi ten, kdo hrad je můj a nad každý poklad, nad každý sen, nad všechny krále, ty sám si vyvýšen. Byl jsi jak růže, co člověk závodí, nad proudem řek, nad modrým nebem, co nemá počátek. Nadevší slávou, co může člověk mít, ty jsi ten, kdo vrat je můj a každý poklad, nad každý sen, nad všechny krále, ty sám si vyvýšen. Byl jsi jak růže, co člověk zahodí.
vidíte. Dneska nás to je tak poskromnou, bo většina dětí je na chatě. Ale to vůbec nevadí, škoda, abyste přišli o příběh. Tak děti, já mám pro vás dneska na výběr. Budete chtít příběh o svíčce, anebo o kácení stromu? Máte na výběr dneska dva. Tak které dáme? O svíčce? Jak pálí svíčka? Tak jo, tak víte, tento příběh se stal mojí manželce, mamince odrobínka tady. A ona jak byla malá a měla asi tak 4 nebo 5 roků maximálně, více ne. Kolik děti, které z vás má 4 nebo 5 ročku? Kdo má 5 ročku tady nebo 4 ročky? Ať se přihlásí. Máte ty? Jo, no tož vás je hodně, 3, 4, no krásné. Ty máš taky 4, super. Takže, ty už máš 5. Takže, děti, to bylo tak. No to je hodně, ty máš tež tak. To už je 7, to už je hodně. Jo, dobře. To budeš mít později tolik. Tak, děti. Bylo, když byla Verunka malá, jako vy, tak oni měli vždycky, to byly Vánoce, ona tenkrát nebyla věřící, tak oni slavili Vánoce. No a oni měli vždycky takové svíčky dané, že? Ale nemusí to být i na Vánoce, svíčky si lidi dávají i během roku, třeba jak chcou mít voňavo doma, nebo tak si zapálí svíčku. No a oni měli zapalenou svíčku, takovou větší, no a Verunku to vždycky lákalo se vždycky podívat na ní, šáhnout na ní. Taky vás, jak vidíte nějakou svíčku nebo ohýnek, taky si tam raději chcete šáhnout si na něho? Ne? Ano, bo oheň pálí, že? Svíčka taky pálí. No ale ona byla strašně zvědavá vždycky, tak vždycky jakože zkusila, že si šáhne. Maminka a tatínka mi řekli, nešáhej na to. Sourozenci taky, bo měla i starší, taky řekli, její sestra Janka starší řekla, nešahej na to, Verunko, bo se spálíš, můžeš to převrhnout na sebe. A ona tak vždycky dala ruku pryč. A pak za chvíličku zase měla takovou chvíli, že řekla, a tak zkusím, jestli to. A zase jí řekli, nešahej na to. No ale co se nestalo? Verunka zase tak šla na chvíličku bočkem, potom jak byl, nikdo nebyl u ní, tak zebrala a tu svíčku potáhla k sobě. A jak tu svíčku potáhla k sobě, tak se na ní vylil ten horký vosk. A ona jí se to vylilo tady na břiško, jenomže děti, co se nestalo, ta svíčka, jak se převrhla, tak spadla ní, tak jí chytly i ty věci. Tady tričko začalo hořet, začalo tady být. Tak honem její sestra starší přiletěla honem, začala ji přikrývat, honem začali ji uhašovat. No a tatínek taky potom přišel s maminkou, že tak ji to uhasili, podívali se, řekli, ty bylo, to je špatné, měla to hodně spalené, měla to takové hlouběji i spalené, tak museli jít do nemocnice a tam ji ošetřili. No a to dnes tu má takovou větší jizvu, takovou památku na to, že si musíte dávat děti pozor na to, kdyby, ať už si hrajete s oněm, nebo, to jsem špatně řekl, s ohněm se nehraje, tak, to nechejte vždycky starším, tak, rodičům, ať už to, ale nesmíte se dotýkat takových věcí, protože to je velice nebezpečné. Oheň je hezky, hřejivý, ale i taky nebezpečný. Takže děti, poslouchejte hlavně rodiče, když vám řeknou, že máte být opatrní, že nesmíte se toho dotýkat, oni ví, co pro vás je dobré, chrání vás, tak jako i pan Bůh chrání nás každý den, neustále, i když spíte, i když si hrajete, i když jste ve školce, tak pan Bůh má nad vámi stále svou ruku ochrannou. Takže tolik, tak děkuji tato děti za vaši pozornost a utíkejte k rodičům. Thank you.
Jednou přijde Boží den, přijde slavný nový den, v kterém obklopím nezář, smím pohledět Pánu v tvář. Když on přijde v oblacích, setře slzy z očí mých, nový den bude ten Boží den. Když můj Ježíš na tu zem přijde zas a jeho tvář uzří, kdo zachráněn včas, vlož i ty svou ruku dnes, v jeho dej se jemu vést, pak i tvým bude ten slavný den. Tě čeká, chce být tvým spasitelem jediným. Nemáš pokoj, nemáš klid, než se mu dáš zachránit. Zasvěť život Ježíši, on tvé prosby vyslyší. Také ty radost v něm můžeš mít. Plný slávy bude den, když můj Ježíš na tu zem přijde zas a jeho tvář uzří, kdo zachráněn včas. Vlož i ty svou ruku dnes, v jeho dej se jemu vést, pak i tvým bude ten slavný den. Vlož i ty svou ruku dnes, v jeho dej se jemu vést, pak i tvým bude ten slavný den. Bratři a sestry, já vás chci všechny srdečně přivítat. Je tomu asi rok, co jsem tady naposledy stál a měl jsem možnost promluvat z Božího slova. Já nevím, ale s nikým jsem se nedomlouval, ani s mládeží, ani s Denisou, ale všechny ty písně, ty motivy, ty myšlenky směřují k tomu, o čem dneska s váma chci mluvit. Před 14 dny byl tady odpoledne program mládeže a možná taková kontrolní otázka. Na počátku bylo takové prezentační video, jestli si vzpomínáte. Pán Bůh je úžasný, mocný, silný, veliký, neodolatelný. A teď bylo tam vyjmenováno spoustu těch atributů, jaký Pán Bůh je. A potom byla otázka, která zazněla pětkrát. Jaká to byla? A o tom chci, bratři a sestry, dneska s váma mluvit. Už jste někdy byli ve shromáždění, kdy někdo položil následující otázku. Kdyby Pán Ježíš Kristus přišel dneska večer, byl bys připraven? A někteří řečníci měli tolik odvahy, že vás pak požádali, abyste se přihlásili. Já jsem právě takovou tu situaci zažil v tomto sboře, když mi bylo asi 17 let. Vzpomínám si, jak jsem se nervózně rozlížel kolem sebe a díval jsem se, kolik přítomných lidí bude zvedat ruku na tuto otázku a jak rychle ji budou zvedat. Já jsem chtěl taky tu svou ruku zvednout, ale vnitřně jsem se na to nějak necítil. Si vzpomínám, jak jsem se periferně potají díval na přítomného kazatele, jestli on bude zvedat ruku. A když nezvedl ruku ani on, tak jsem se trošku uklidnil. Kdyby dneska někdo položil tuto otázku vám,
mohli byste čestně odpovědět a říct, ano, pane Ježíši, jsem připraven se dnes s tebou setkat? Já jsem tyto otázky nikdy neměl rád. Proč se někdo hrabe do našeho soukromí? Nemůžou nás nechat být? Nemáme něco v životě, co nechceme zveřejňovat? Ale zkusme trošku přemýšlet o tom víc. Proč moje ruka při položení této otázky nevletěla nahoru s jistotou? Proč jsem váhal a nakonec tu svoji ruku ani nezvedl? Proč jsem si nebyl jistý? Já jsem si totiž okamžitě vzpomněl na to, jak se mi v životě něco nepovedlo. Jak jsem ztratil trpělivost, jak jsem byl protivný a řekl něco nehezkého. Jak jsem příliš svého volného času trávil na internetu. A tak jsem znejistil na základě toho, jaký jsem. Je to správné? Je jistota věčného života založena na tom, jak se chovám? To je otázka, kterou si kladou křesťané, věřím, po celém světě. Mají nebo vykazují značnou nejistotu, pokud jde o jejich věčný život. Jednoho dne si bratr Morris dělal takový průzkum a stovek lidí se ptal a pokladal jim stejnou otázku. Kdyby se mohl Pána Boha zeptat na něco a věděl bys ty, že ti s určitostí odpoví, na co by se ho zeptal? A většinou pak dostal odpověď, no já bych se Pana Boha zeptal a dostanu se do nebe? Proč si tím nejsme jistí? Někteří lidé mají dokonce pocit, že být si jistý je až troufalé a hříšné. Jsme tedy skutečně odkazáni na to, že nějak tak až do konce života musíme žít v nějaké nejistotě, pokud jde o úděl mého věčného života. Stojí za to takovou víru vlastně lidem nabízet, když my sami si nejsme jistí věčným životem? Proč by měli vlastně věřit a jít za Kristem, kdyby konec konců nevěděli, jak na tom jsou? Nemusím vás o tom přesvědčovat, že dnešní společnost lidem jistoty bere. Dneska jsme toho svědky dnes a denně. Neměli by křesťané právě jít trochu opačným směrem? Kde se ale vůbec tento proud uvažování vzal? My jsme totiž byli častokrát varováni před tím, abychom nepřijali to pojetí, že když někdo jednou přijme spasení, už je navždy spasen. Ale Bible, stejně jako inspirované prorocké spisy, jsou v tomto smyslu naprosto jasné. Říkají nám, že si máme být dnes jistí věčným životem. Nedělejme žádná pyšná, namyšlená prohlášení, jak na tom budeme případně za 20 let, protože do té doby se mohou od Pána Ježíše Krista dávno odvrátit. Ale apoštol Pavel byl v tomto bodu naprosto jasný a jednoznačný. My máme mít jistotu dnes, pro dnešek. Jak ale k takovému postoji můžeme dojít? Tím, že změním způsob svého myšlení. A to od náboženství, které je soustředěné na vlastní chování, k přechodu náboženství, které je zaměřeno na vztah, společenství. Pokud přijímám spasení ze skutku, pak ta otázka bude znít, jak na tom jsem, jaké pak podávám výkony. Pokud jsem ale spasení přijal z víry, pak ta otázka bude znít, a co Pán Ježíš Kristus dělá? Já jsem si kdysi myslel, že být křesťanem to znamená usilovně se snažit. A těžko jsem chápal, že křesťanství v jádru není založeno na tom, co děláš ty, ale koho znáš. Milostí jsme spaseni. Je to dar. Ne ze skutku, aby se někdo nechlubil. Ale mnozí z nás přijali jaksi příliš velkou dávku náboženství z vlastních skutků. Přečtu citát z knihy Víra a skutky. Nic jiného bychom neměli častěji opakovat a u ničeho jiného bychom neměli prodlevat jako u důsledného vysvětlování toho,
jak je pro padlého člověka nemožné dosáhnout nějaké zásluhy svými byť nejlepšími dobrými skutky. Spasení je jedině skrze víru v Ježíše Krista. Bratr Morris vyprávěl, že asi po dobu 20 let byl kazatelem na mnoha univerzitních zborech a přitom učil ve třídách a ptal se svých studentů a pokladal jim následující otázku. Jak jste pochopili křesťanskou víru? V prvé řadě to, jak se chováte? A nebo jste pochopili, že víra je vztah? Koho znáte? A tipněte si, jakou odpověď většinou dostal. 9 z 10 případů. Všichni ti mladí lidé mluvili o náboženství, které se soustředuje na vlastní chování. Když něco vypadá dobře, tak se na to radši nedívej. Když něco chutná, je to dobré, tak to nejes. Když je něco legrační, tak to nedělej, nenapodobuj to. Nešahej, nedělej, neokoušej, nezúčastňuj se. Nepřipomíná vám to nějaký biblický text? Mě to připomíná biblický text, který nechal zapsat apoštol Pavel ve sboru kolosenským. Tam 2. kapitola, tam budu číst od 20. po 23. verš. Když jste s Kristem zemřeli principům světa, proč si necháváte předpisovat, jako byste ještě žili ve světě? Toho se nedotykej, to neokoušej, na to nesahej. Všechno to jsou jen lidské příkazy a nauky, jejich zneužívání je škodlivé. Pro svou okázalou nábožnost, falešnou pokoru a tělesné odříkání sice působí zdáním moudrosti, ale nemají žádnou cenu, kromě uspokojení těla. A když nějak toto přijmeme za své a začneme se tím v našem křesťanském životě řídit, pak se někdy divíme, proč naši mladí lidé odcházejí. Protože oni svou víru nijak jinak nepochopili a oni tomu byli naučeni, než to, že se mají soustředit na své vlastní chování. A pokud takové pojetí víry máte, nebo jste ho přijali, potom vždy zůstanete v nejistotě, pokud jde o úděl vašeho věčného života. Je rozporuplné vidět jistotu, která se může projevovat tvrzením Pán Bůh je teď s náma. My ho cítíme. My prožíváme s ním zkušenosti. A můžete to potvrdit určitými znameními. Ale pokud jde o jistotu, kterou vydobil Ježíš Kristus na kříži Golgoty, tak tuto jistotu postradáme. Jednou moji spolužáci, já si vzpomínám, bylo to asi v 2. ročníku, diskutovali nad jednou otázkou, kterou někdo položil a ona zněla. Hoši, jak byste prožili den, kdyby to byl poslední den vašeho života? Tak padaly různé odpovědi. Já si vzpomínám matně na některé. Ten první povídá, no, já bych šel za svojí holkou a užíval bych si. Ten druhý povídá, já bych utratil všechny ty svoje naspořené peníze. A ten třetí říká, já bych šel do Mekáče a tam bych to všechno projedl. A tak ty odpovědi padaly postupně, byly různé, ale velice podobné. Až do chvíle, kdy tuto diskuzi přerušil jeden spolužák. A on říká, hoši, nemluvte hloupě. Já si myslím, že ten den byste nevyšli z domu. Možná seděli někde doma v křesle a přemýšleli nad svým životem. Naprosto stejnou otázku dostal anglický teolog a reformátor John Wesley. Jak by si prožil den, kdyby si věděl, že to je poslední den tvého života? A víte, jak on odpověděl? Prožil bych ho přesně tak, jak jsem si pro tento den naplánoval. Bratři a sestry, z toho plyne jistota. Co bych dělal já? Co byste dělali vy? Tvá odpověď bude vždy záležet na tom, jestli jsi přijal pojetí náboženství skutku nebo vztahu.
pokud stahu, tak si budu klást otázku, a mluvil jsem s ním dneska? Já bych vám rád položil 3 otázky a hledal na ně biblické odpovědi, abychom si doložili, že můžeme mít jistotu. Ta první otázka, číslo 1, byl jsem spasen? Otázka číslo 2, jsem dnes spasen? A otázka číslo 3, budu spasen, až přijde Ježíš Kristus? Když najdeme odpovědi na tyto 3 otázky, tak jsme problém vyřešili. Otázka číslo 1. Byl jsem spasen? Možná tuto otázku bychom mohli položit ještě jinak. Přišel jsem někdy k Pánu Ježíši z vlastní potřeby, z vlastního rozhodnutí? Ne až mě k tomu někdo donutí, nebo až mé hříchy prasknou, vyjde to najevo všechno a já potom lituji, že se to provalilo, že ten ty nedal více pozor. Ale byla chvíle v mém životě, kdy jsem na základě své hříšnosti, pocitu toho, jak na tom bídně jsem, přijal Ježíše Krista jako svého Pána, Spasitele a přítele? Došel jsem někdy už na konec svých možností a schopností, abych mu řekl, Pane, tento život je více, než já dokážu zvládnout a o věčnosti už ani nemluvme. Pokud jsem toto v životě víry prožil, pak jsem byl spasen. Evangelium Jana 6. kapitola, tam 37. verš nám říká něco jedinečného. Pán Ježíš Kristus to tam říká. Kdo ke mně přichází, toho jistě nevyženu ven. Každý, kdo skutečně přijde k Pánu Ježíši, je přijat bez ohledu na to, čím byl, kdo byl a co provedl. Každý, kdo přijde k Pánu Ježíši, je přijatý, a to včetně hříšníků, prostitutek a zlodějů. Pán Ježíš to dokázal. To je dobrá zpráva. Spasení je k dispozici pro kohokoliv. A to díky tomu, že na jednom veřejném kopci stal osamělý kříž. Víte ale, co se stane, když tímto způsobem přijdeme za Pánem Ježíšem? Římanům 5. kapitola 1. verš hovoří, jsme ospravedlněni. Prosím vás pěkně, přemýšleli jste nad tím, věřím, že tento termín jste vícekrát slyšeli, co znamená ospravedlnění? Já jsem si kdysi myslel, že to znamená, že mi bylo odpuštěno. Ale později jsem pochopil, že se mylím. Ospravedlnění v sobě totiž zahrnuje odpuštění, ale ono zahrnuje mnohem, mnohem víc. Dejme si příklad. Já vám zalžu, potom budu mít výčitky svědomí, přijdu za váma a poprosím vás, abyste mi odpustili. A vy odpustíte, protože jste správní křesťané. Teď jsem se zdal sice lhářem, kterému bylo odpuštěno. Nebudeme si ještě jiný příklad. Něco mi ukradete. Už se vám stalo, že vám něco někdo ukradl? Vzpomínám si, je to asi zhruba 2 roky, kdy jsem ráno vyšel ven, abych manželce vynesl odpadky a protože bylo venku zima, tak jsem se obliknul. A teď jdu s tou taškou, s těmi odpadky k té zelené, velké plastové popelnici, kde ona stála na tom stejném, pořád stejném místě. A když tam přijdu a rozlížím se, tak tam nic není. Tak si říkám, co je, co se stalo? Tak prohledávám zahradu, prohledávám u sousedů, jestli náhodou mi někdo nepřibral, potom jsem si říkal jedině, že by se přepočítali popeláři a nehodili mi o ulici dál, tak jsem zkoušel i tam. Ale čím dále jsem hledal, tím rychleji jsem pochopil, že už svou popelnici nikdy neuvidím. A tak se taky stalo. Musel jsem jít do obchodu a koupit novou. Ale představte si, bratři a sestry, že ten člověk, co mi ukradl tu popelnici, bude mít výčitky svědomí a on přijde zpátky. A řekne mi, prosím tě, odpusť mi to. A já odpustím. Ten člověk, který mi tu popelnici ukradl, bude zloděj, kterému bylo odpuštěno.
Ale co znamená, když Pán Bůh ospravedlňuje? Když nás totiž Pán Bůh ospravedlňuje, pak v jeho očích jsem nikdy neselhal. Pak ti lidé, kteří něco ukradli, vypadají před Bohem, jako kdyby nikdy nic neukradli. Ten, který zavraždil, vypadá před Bohem, jako kdyby nikdy nikoho nezabil. Ospravedlněný člověk před Pánem Bohem vypadá, jako by se nikdy ničeho špatného nedopustil. Ospravedlnění tedy znamená mnohem, mnohem více než odpuštění. A představte si, bratři a sestry, kdyby Pán Ježíš přišel dnes do této modlitebny svými probudenými rukama a řekl by mi, já jsem dnes přišel vyměnit všechnu svoji spravedlnost za všechny tvoje hříchy. A ty budeš vypadat před Bohem, před celým vesmírem, před celým nebem, jako kdyby se z nikdy ničeho špatného nedopustil. Stal by si o něco takového? To je dobrá zpráva. A Bible nám ji potvrzuje. Tuto zprávu máme zapsanou v Izajáši, ve starozákonním proroku Izajáši, 43. kapitolu, a tam budu číst 25. verš. Já sám kvůli sobě smažu tvé přestupky a nevzpomenu na tvůj hřích. Já se nedivím, že tam dál potom v Římanům 5. kapitole 1. verši je napsáno, když prožijeme ospravedlnění, máme pokoj s Bohem. Nemusíte být nutně teologii, aby jsme pochopili, jak funguje odpuštění a ospravedlnění. Ale myslím, že funguje následovně. Já klesám a padám. Potom jdu za Pánem Bohem a řeknu mu to. A on mě ospravedlňuje. A já vypadám před ním, jako kdybych se ničeho špatného nedopustil. Ale za týden na to jdu za Pánem Bohem znovu a říkám mu to, Pane Bože, já jsem to znovu provedl. A Pán Bůh mi říká, ty jsi proved co? Jak jsi to nikdy v životě předtím neudělal, jak to můžeš udělat teď? Wow. To je Boží pohled. Tak nás vidí Pán Bůh. A tak jednou bratr Morris, nadšený s tímto pochopením evangelia, měl možnost kázat na jednom velkém stanovém shromáždění a on použil stejný příměr toho odpuštění a ospravedlnění. Že nad Pán Bůh vidí, jako kdybychom nikdy nic neprovedli. A tam v tom shromáždění bylo pár takových dobrých lidí. A už jste se někdy potkali s takovými dobrými lidmi, myslím dobrými lidmi, kteří za posledních 2 roky se nedopustili jediného hříchu. Samozřejmě, že oni ten pocit nikde nezveřejňují, ale vnitřně cítí, že ti ostatní jim nesahají ani popaty. Takový samospravedliví lidé. A oni po skončení toho kázání za ním nějak tak přišli a jak si mu vyplachli žaludek a říkali mu, bratře, ale takhle zmluvit nemůžeš. Protože když takhle budeš mluvit a budou to slyšet naši mladí, tak nebudou brát Pana Boha vážně, budou si ze všeho dělat legraci. Protože no, když si řeknou, jestli to minule neplatí a vlastně jsem nikdy nic neudělal, tak mám nárok to aspoň udělat teď. A tihle křesťané byli na něj tvrdí a přísní. A když dostali všechno ze sebe, co mu chtěli říct, tak odešli. Nakonec v tom shromáždění pozhasínali světla a bratr Morris scházel z toho podia a všiml si, že pod tím podiem stojí jeden osamělý muž. A to byl špatný člověk. A když kolem něho procházel, tak mu povídám, no já bych si přál, kdybych mohl mít takovou víru, jakou mají ti tady v tom shromáždění. A on mu říká, no ale to můžeš. Ne, já nemůžu, já jsem špatný člověk.
Každý jiný může být spasen, ale já ne. A on řekl, a prosím tě, a to jsi přečetl kde? Protože v mé Biblii je napsáno, kdo ke mně přijde, toho já nevyženu ven. Ano, to platí pro všechny ostatní, ale ne pro mne. Já jsem příliš špatný. A začal mu vyprávět, co všechno zlého v životě napáchal. Po určité době ho bratr Morris zastavil a říká mu, čím větší jsme hříšníci, tím většího máme spasitele. A on nemohl uvěřit, že to platí pro něj. A tak tam stáli v té tmě dál, až mu to konečně začalo docházet. Pán Ježíš řekl, nepřišel jsem volat spravedlivé, ale hříšné k pokání. A ten večer bratr Morris potkal vzorek dvou skupin. Je to úžasná chvíle, když hříšník přichází k Ježíši Kristu a je ospravedlněný skrze víru. Jestliže jsi už takto přišel k Pánu Ježíši a přijal si ho jako Pána a Spasitele, byl jsi spasený. Možná před 5, 20 lety. Bratři a sestry, žijeme dneska v rychlé době, kdy se inovace technologií strašně rychle mění. Včera jsem měl rozhovor s mojí účetní, jak říkala, jak je složitá doba. Ale prosím vás pěkně, kdo z vás poslední dobou přemýšlel o tom, jak navázat s Pánem Ježíšem smysluplný vztah? Co musí být, aby mohl vztah dobře fungovat? Prosím? Komunikace? Důvěra? No v prvé řadě poznávám to ze schození ze svojí životní láskou. V prvé řadě ti dva lidé musí trávit společný čas. Musí být spolu. Co dělat ale, když jedna strana vás pořád odmítá a vytlačuje z toho vztahu? Je dobré se vnucovat? Nejsme to totiž častokrát v životě my, kteří Pána Boha vytlačujeme z toho vztahu. Co si myslíte, že dělá Ježíš Kristus, když víme, že se nevnucuje? Respektuje naši svobodu a rozhodnutí. Do jaké situace Ježíše Krista dostaneme? Rád bych to vyjádřil příběhem. Já věřím, že mnozí z vás už ho slyšeli, ale on mě vždycky silně osloví. A já si je dovolím použít znovu. Tento příběh se odehrává na Tchaj-wanu, kde žila jedna rodina a ona ctila a nějak tak dodržovala tradice nebo zvyky Číny, čínských rodin. A podle těchto zvyků musí vybírat nevěstu pro svého syna rodiče. A další tradice, která je, která musí být dodržena, že ten ženích, ten syn těch rodičů, nesmí tu nevěstu do té svatby vidět. A tak jednou přijde otec za svým synem a říká mu, víš, vybrali jsme ti nevěstu, je hodná, milá, má dobrý charakter, za 3 měsíce bude svatba. A tak ten syn celý nadšený, že vyhlíží ten vysněný den a teď když vidí, když jí přivadějí tu nevěstu na těch nosítkách, tak to je poprvé, kdy podle té tradice může přistoupit k té nevěstě a to červenou paličkou poodhalit ten závoj, aby viděl, jak ona vypadá ve skutečnosti. A když to udělá, tak se hrozně vyleká, protože tvář, kterou viděl, byla silně zjízvena po prodělaných neštovicích. Nos byl téměř zdeformovaný a oči opuchlé. Tak ta jeho první reakce byla, že prostě vyběhl do pokoje své matky, své maminky a tam celou noc proplakal. A tak ta maminka se ho snažila nějak tak
potěšit a povzbudit, a tak přišla za ním a říká mu, prosím tě, ale víš, ona má dobrou povahu, ona má milý charakter. Ne, já chci hodnou, pěknou, milou, krásnou ženu. S touto se nedá žít. A maminka mu říká, ale víš, už jsi ženatý, ona je tvoje manželka, už se to nedá vrátit zpátky. Musíš se s tím nějak smířit. A ona mu říká, on jí říká, ne, to v žádném případě. A tak v toho zoufalství vyběhne z té ložnice ven, zabouchne dveřma a po 6 měsíců se doma neukázal. Odešel pryč studovat. A po 6 měsících ho přivádí otec zpátky domů. A když přichází zpátky domů, tak vidí, že jeho manželka něco připravuje v kuchyni. Ona se pousmala na něho, pak sklonila hlavu a pracovala dále. A on prošel kolem ní, aniž by věnoval jediný pohled. A teď vejde do pokoje své matky, maminka si ho vezme takzvaně na kobereček a říká, synu, ale takhle se chovat ke své ženě nemůžeš. To musíš žít jako vdova. Ty je přece tvá manželka. Celou dobu, co jsi tady nebyl, toho půl roku, tak usilovně, intenzivně pracovala se mnou na poli, v domácnosti, dokonce i ve mlyně pracovala, ale ani jediným slovíčkem si nepostěžovala. Ani neviděla jsem u ní ani jednu jedinou slzu, ale já vím, že ve svém srdci ona pláče nad tebou. Prosím tě, smiluj se nad ní. Tak ten syn chvilku přemýšlí a protože měl rád svoji matku, tak říká, dobře tady. Budu s ní spát v jedné ležnici. A tak po nějaké době se jim narodí dcerka. A během té doby ten manžel, tu manželku nevyvádí prostě ven z domu, ani nevodí žádné přátelé, protože se stydí za ní, jak vypadá, nechce, aby ji nikdo viděl. Přál si, aby byla mrtvá, aby už nežila. A když měla dcerka 12 roků, tak ošetřující lékař říká, nebo zjistil u toho otce, že trpí vážnou nemocí. Na pravé oko už neviděl, a hrozilo, že oslepne i na to levé. A seznámil s tou diagnózou, tak on to říká té své ženě, té své manželce, co mu lékař říkala, že oslepne. Říká, že případná operace, kdyby ta jeho rohovka musela být nahrazena oční rohovkou někoho jiného, by stala $500. Ale to nebyl až tak problém. Celý problém byl v tom, že na tuto operaci čekalo 50 lidí. A tolik dárců by se sotva podařilo najít. A tak ona ho přerušila, ta manželka, a říká mu, a to ne, to se ti nesmí stát, já nechci, aby si byl slepý. Mezi tím, co jsi byl pryč, tak já jsem po večerech pletla košíky a něco jsem si našetřila. Odběhla a přinesla mu těch $500. A říká mu, prosím tě, vezmi si ty peníze a nech se operovat. A on říká, to ne, to nemá smysl. Ta čekací doba na tu operaci je nesmírně dlouhá. Za týden mu ale volali z nemocnice a říkali mu, okamžitě se dostavte, okamžitě přijeďte. Jistý muž měl autonehodu, při které zemřel a krátce před svojí smrtí daroval svoji oční rohovku. Ráno můžeme začít s operací. Když se ráno probudil po operaci s obvazem na očích, tak lékař se ho zeptal, prosím vás pěkně, vidíte něco? A mu říká, ano, vidím světlo. Ta operace se podařila, za 3 dny půjdete domů. A tak během pobytu, kdy trávil otec v nemocnici, tak přišla za ním ho navštívit jeho dcera a říká mu, tatínku, maminka je tak šťastná, že opět vidíš. Mohla by tě navštívit? Ne. Za žádnou cenu ji tady nechci vidět. A ti to ani nenapadne. Přijď jen ty sama.
po 3 týdnech, když dcerka veze tatínka domů taxíkem, tak v tom autě jí povídá, víš, až přijedu domů, tak já bych chtěl po pár dnech navštívit hrob toho člověka, který mi daroval tu svoji oční rohovku. Tak později, když přišli domů, manželka připravovala večeři, přinesla mu ji a povídá, já jsem tak ráda, že jste zvrátil, že jsi tady s náma. To muže uvedlo do rozpaku a potom povídá, no, děkuji ti za těch $500, které jsi mi dala na tu operaci. Ona se otočila a dala se do plače. Přece jsem nežila na světě jen zbytečně. To je poprvé, co jsi mi za něco poděkoval. A on si skutečně uvědomil, že za 13 roku, co byli spolu ve vztahu, i tento muž ještě za nic nepoděkoval. V tom ale do toho vstoupila se svým vzlikotem jejich dcera a říká, mami, mami, maminko, ty mu musíš říct pravdu. Ty mu to musí říct, vždyť on to neví. On to neví, že jsi mu darovala svoji rohovku. Muž se nemohl od překvapení ani vzpamatovat. Přistoupil k ní, chytil jí hlavu do svých dlaní, zadíval se, a když se zadíval do těch očí, tak zjistil, že jedna rohovka schází. Proč jsi to udělala? Co jsi to udělala? Proč jsi mi darovala svoji rohovku? Tu žena, ta jeho manželka s těžkým srdcem odpovídá a říká mu, protože jsi můj manžel. A položila mu hlavu na jeho ramena. On ji přitiskl k sobě a zašeptal, ty můj zlatý kvítku. To bylo poprvé, co ji oslovili jejím vlastním jménem. Tak se ona totiž jmenovala. Zlatý kvítek. Bratři a sestry, kolik toho pro mne učinil Ježíš Kristus, aby ho neodmítal, ale měl s ním láskyplný vztah? Daroval mi pouze rohovku? Ne. Celé tělo. On se nevnucuje, ale čeká, až zahoříš sám láskou k němu. Neodmítej ho a navaž s ním spojení. Protože nemáš-li osobní vztah ke Kristu, nejsi křesťanem. Já nerad přiznávám, kolik času jsem proplýtval ve snaze žít dobrým životem, abych se s tím stal křesťanem. Ale Bible nám říká, že takhle to nefunguje. Vzpomínáte si, já jsem tento týden četl příběh o bohatém mladenci. Vzpomínáte si, jak on přišel za ním? Co se ho ptá? Co mám dělat, abych obdržel věčný život? Takhle se ptá spoustu křesťanů. A Kristus mu odpovídá přesně na pochod jeho myšlení. On si myslel, že si to spasení může zasloužit. A tak mu říká, znáš přikázání? A on odpovídá. Ale potom dostane požadavek, který nečeká. Víte, co to je za požadavek? Tento požadavek vychází ze vztahu. Nemůžete prodat všechno, co máte, aniž byste někoho nemilovali. Vy to neuděláte. Kristus mu ukázal, že mu chybí to nejdůležitější. A to je vztah. Otevřeme si ještě, prosím vás, pěkně Římanům. Epištolu Římanům 9. kapitolu a tam 16. verš. Římanům 9. kapitola a tam 16. verš. Nezáleží tedy na tom, kdo chce, anebo na tom, kdo se snaží, ale na Bohu, který se smilovává. Nezáleží na tom, co děláš, ale na tom, koho znáš. Otázka tedy zní, znám ho dnes. Mluvil jsem s ním dneska ráno. Mám osobní spojení s nebesy? Je moje osobní zbožnost zájmem číslo 1 během dne? A tak se dostávám k té druhé otázce.
Není důležité možná, abych odpověděl na tu první otázku, jestli jsem byl spasen, ale jsem spasen dnes. My na to máme jeden velice zajímavý biblický text a on je zapsaný u první Janové. První epištola Janova, 5. kapitola a tam 11. První epištola Janova, 5. kapitola a tam 11. až 12. verš. A toto svědectví je toto. A to svědectví je toto. Bůh nám dal věčný život a ten život je v jeho synu. Kdo má syna, má život. Kdo nemá syna Božího, nemá život. Na čem je tedy založený věčný život? Mám syna? Co to znamená? My obdobnou terminologii používáme dnes, když o někom řekneme, já mám manželku, ona má manžela, on má tyto přátele. Co tím vlastně říkáme? Tím říkáme, že mezi těmito lidmi je určité pouto, určitý vztah. Že se navzájem znají, že spolu hovoří, někam společně chodí, že společně pracují, že něco pojí. To je teologie vztahu. Mám-li tento vztah k Ježíši Kristu, mám věčný život. Spousta křesťanů si myslí, že když budou žít dobrý a správný život, budou mít život věčný. A číst Biblii a modlit se, to patří mezi ty dobré a správné věci. Otevřeme si ještě, prosím vás, Evangelium Jana, 5. kapitolu. A tam 39. až 40. verš. Zkoumáte písma, nebo se domníváte, že v nich máte věčný život. Ale ona svědčí o mně. Nechcete ale přijít ke mně, abyste měli život. Já jsem v minulosti byl příliš zaměstnaný, abych žil dobrým a správným životem. A jak si mi už nedbyvalo příliš síly ani času, abych hledal Pana Ježíše. To je hrozný omyl. Protože Boží slovo nám říká úplně něco jiného. Ono nás vyzývá, abychom hledali Hospodina. Žalm 105, 4. verš hovoří, po Hospodinu se ptejte, po jeho síle, jeho tvář vždycky hledejte. Potom u proroka Izajáše, 55. kapitoly a tam 6. verš. Hledejte Hospodina, dokud je k nalezení. Volejte k němu, dokud je blízko. Bratři a sestry, bez ohledu na to, kolik vám je let a v jaké situaci se nacházíte, znáte Pána Ježíše Krista? Je čas strávený s ním tím nejdůležitějším ve vašem životě? Můžete se ztotožnit s jedním americkým kazatelem, který řekl následující, ne, Bůh není mrtvý, já jsem s ním dneska ráno mluvil. A když vám někdo položí otázku, kdyby Pán Ježíš přišel dnes večer, byl bys připraven, jakou otázku ty by si položil? Začal by se ptát, aha, nerozčilil jsem se náhodou? Nestane se mi zítra něco nepříjemného, nepadnu, neklesnu? A nebo si začnu klást správnou otázku. Je Ježíš Kristus můj přítel? Hovořil jsem s ním dneska ráno? Jsem s ním spojen během celého dne? Mluvíme spolu vůbec? Jsem si jistý, že on ví, kde bydlím? Je společenství s Bohem pro mne důležitější než internet? Je společenství s Bohem pro mne důležitější než jídlo, kdybych si měl vybrat? Možná si řekne ten moment, bratře Jiří, ale teď nám kladeš ještě větší břemeno. Doté jsme se snažili žít správným, dobrým životem a teď máme podle tebe ještě usilovněji číst Biblii a modlit se. Vypadá to, jako bychom zaměnili jeden systém skutku za druhý.
Možná to takto může působit, ale všimněte si obrovského rozdílu. Mluvíme o tom, co je realizovatelné, čeho jsme schopni a čeho nejsme schopni. Představte si, kdyby Pán Ježíš teď přišel za mnou a řekl by mi, tak, milý Jirko, uděláme spolu takovou dohodu. Slíbíš mi, že už nikdy nepadneš, neklesneš a neselžeš? Co byste mu na to odpověděli? Co bych mu odpověděl já? Žádný problém. Bratři a sestry, já bych musel se zkásit asi hrůzou k zemi, padnout na tvář. Asi bych znovu musel otevřít tu malou knížečku Cesta ke Kristu, kde je napsáno, že křesťané často klesají a padají. Ale představte si, kdyby Pán Ježíš přišel a řekl by mi, víš, uzavřeme spolu jinou dohodu, že se budeme spolu seznamovat, že budeme spolu trávit čas, že se navzájem lépe poznáme. Teď je najednou řeč o něčem, co je proveditelné. A Pán Ježíš to řekl, věčný život je v tom, když známe Boha a jeho syna, kterého on poslal. Když ten tedy byl a jsem spasen dnes, protože mám to společenství s ním na každý den, bratři a sestry, můžu mít ještě nějaké pochybnosti o budoucnosti? Můžu mít ještě nějaké pochybnosti o tom, jak to se mnou bude, než on přijde? Dovolte mi přečíst ještě jeden text. Ten je zapsaný u 1. Janové, 2. kapitoly a tam verš 28. 1. Janová 2.28. Ano, drazí, zůstavejte v něm, abychom očekávali jeho zjevení se smělou důvěrou a nemuseli se stydět, až on přijde. To je něco velmi důležitého. Zůstavejte v něm. Co to znamená být v něm? Setrvávat v něm? Prostudujte si tento termín v Novém zákoně. To neznamená nic jiného, než být s ním ve vztahu. A tady je to tajemství. Setrvávejte, zůstavejte ve vztahu s ním, abychom se nemuseli bát, až se ukáže a nebyli zahanbeni při jeho příchodu. A příště, až po mě někdo bude chtít, abych zvedl ruku, jestli mám jistotu spasení, měl bych pro sebe položit otázku takto. Rád bych to vyjádřil závěrečným příběhem. Ten příběh se týká Billa Gatese. Věřím, že tuto postavu všichni dobře znáte, minimálně z médií. Je to spoluzakladatel a vlastník společnosti Microsoft. Četl jsem, že v roce 2023 na podzim jeho majetek byl vyčísleny na 110 miliard amerických dolarů a tím jiným tím bohatstvím se řadí mezi nejbohatší lidi planety. A on si jednou nechal stavět dům poblíž města Seattle a nějak tak do základu se rozhodl, že bude investovat 2 miliony dolarů. A během té doby za ním přicházeli lidé, protože slyšeli, že má spoustu peněz. A říkali mu, jak je velký, jak je slavný člověk, jak je schopný, jak je obdarovaný, jak je inteligentní. Řekli mu, jak krásně vypadá. No a potom natáhli ruku, jestli jí něco nedal. A tento způsob mu jaksi začal jít na nervy. Až do určité doby, kdy se na jeho stole objevil dopis. A ten dopis byl úplně jiný. Tento dopis napsala jedna školačka, která se jmenovala Emily, a ona v tom dopise napsala, vážený pane Gatese, my máme určitý vědecký projekt, měli bychom do toho projektu investovat 650 dolarů a já tyto peníze nemám. Ale někdo mi říkal, že vy máte spoustu peněz.
A tak jsem vás chtěla touto cestou poprosit, jestli byste mi nepomohl zafinancovat ten můj školní projekt. A jemu se ten dopis hrozně líbil. A tak nasedl do letadla, přiletěl do toho malého městečka v tom středozápadě. Tehdy bylo to v době, kdy ještě mediálně nebyl tak znám, ale to, co už znali, to byly ty jeho počítačové programy. A tak on se po té škole nejprve prošel. Pak vešel do té 6. třídy a říká, je tady prosím vás dívenka jménem Emily? A ta dívenka se přihlásila a on se ptá, a mohl bych s ní mluvit? A vyjde s ní ven ze třídy, představí se jí a říká, já jsem pan Gates a já jsem ti přinesl těch 650 dolarů, o které jsi napsala. Ona mu poděkovala a potom jí říká, můžeme jít spolu do ředitelny. Přišli do ředitelny, on se představí tomu řediteli školy a poprosí ho, jestli by nemohl mluvit se všemi učiteli a žáky této školy. A tak oni se někam sešli a on jim začíná vyprávět, proč vlastně přijel, že mu ta Emily napsala dopis, ale potom říká, ale já jsem se rozhodl, že vaší škole věnují 6,5 milionu dolarů na to, abyste si mohli postavit tady nové vědecké učebny, kde budete děti vzdělávat a můžete to vědecké centrum pojmenovat klidně po té vaší Emilce. Bratři a sestry, od té doby dostával spoustu podobných dopisů. Ale když jsem slyšel tenhle příběh, tak mi napadlo ještě jiné přirovnání. Já mám určitý projekt. Já se chci dostat z této země do Božího království. Je to příliš daleko. Já nemám těch 650, ale obrátil jsem se na někoho, kdo vlastní všechno. On vlastní všechna ta stáda na těch kopcích. On vlastní ty zdroje toho přírodního bohatství, jako je zlato a stříbro. A já jsem ho poprosil, aby mi, jestli by mi nepomohl s tím mým projektem. A jemu se ta moje žádost líbila. A on mi řekl, ale já už jsem vše potřebné zařídil, aby si tuto cestu mohl zrealizovat. Já jsem to zařídil, aby si mohl se mnou žít po celou věčnost. Tvoje jméno už tam je napsáno. To je přítomná pravda, bratři a sestry. To je evangelium pro dnešek. Ta správná otázka, kterou si budeš moct klást příští dny zní, je on tvým přítelem. Může se postarat a vyřešit všechny moje problémy. On to slíbil. To jediné, na co ode mne čeká, je vztah. Dovolíš mu to? Pokud ano, pak si buď jist, sestro i bratře, že to bude on, kdo převezme a vyřeší všechny tvoje problémy. On to slíbil. Amen.